barev má svět. Nabízí nám stovky obrazů a zážitků. Největším dobrodružstvím je přece objevovat ho. Zkoumat prostor, lidi a věci kolem sebe. Posouvat vlastní hranice. Prostě nesedět doma, ale sebrat se a vyrazit s ostatními. Opustit virtuální sny a sáhnout si na skutečnost. Přespat pod hvězdami, dobít první vrchol, vyhrát závod, putovat s partou kamarádů. Ohmatávat svět kolem sebe. Dotknout se ho. Pohybovat se v něm sám za sebe, zkoušet, co dokážu. A učit se spoléhat na ty, kterým věřím. Tak všichni moji kamarádi, kterých si vážím, tak se nakonec ukáže, že byli ve skautu. Furt mám takovou svatou relikvii, v které občas i chodím do přírody, a to je tento můj skautský kroj, který visí už těch 30 let doma na věšáku a vždycky na ten další výlet si ho vezmu a maminka vždycky se mi smála, že mám na sobě vyznamenání jak ruský generál. Pro mě to byla taková průprava pro život, taková, jako že vlastně jsem si najednou uvědomil, že všechno možný, že člověk jako může dokázat věci, o kterých nemá tušení. Já jsem chodila do skautu skutečně jako malá holka, jako světluška, a myslím si, že mě to dalo určitě takový celkový laskavý přístup k životu, protože jsem měla hrozně plýma vedoucí. Určitě mě to naučilo trošku žít v přírodě a určitě mě to naučilo smyslu pro humor. Já jsem byl scout i mezi lidmi, kteří o tom neměli ani ponětí. Prostě tím, co jsem nosil v sobě. Jedním ze symbolů poselství skautingu je i vánoční cesta betlémského světla. Malý plamínek putuje mezi lidmi i národy jako štafeta radosti, důvěry a naděje. Každý z nás alespoň něčemu věří. Ve spoustu věcí můžeme věřit společně. Tohoto světýlka totiž rozdáváním neubývá. Naopak, sílí, spojuje nás, překračuje hranice států, prorůstá kontinent. Stejně tak i skauting překonal všechny myslitelné hranice světa. Za 100 let své existence oslovil a zasáhl 400 milionů obyvatel planety Země. Síť skautských oddílů propojuje i naše městečka a vesnice. Najdete nás skoro všude. I když se všichni neznáme, sdílíme společné ideály i společnou radost. Patříme k sobě.
Rodiče pořád chtějí, aby děti se naučili nějakou dovednost. Dají je třeba na jízdu na koni, nebo na tenis, nebo na šerm, nebo na něco takového. To je dovednost, ale to jim může chvilkově v životě pomoct, nebo jim to dá radost. Ale nedá jim to tu schopnost pracovat s ostatními, být členy společnosti, vnímat ostatní a jak já vidím hrozně důležitou právě tu zodpovědnost. No, dneska je to myslím docela tak, že ty děti se potřebují zase se naučit hrát. Jo? Oni se učí pasivně hrát nějaké hry u počítačů, že jo? Většinou se jedná o střelbu něčeho, zabíjení, vraždění. A jsou spousty jiných her, které jsou kreativní, jo, od pitomí kymovky, teď jako, jo, opravdu, jako to dítě se může úplně jinak motivovat. Ale je problém chtít od 14 nebo 13 letého kluka, který je už těžký pubertě, aby ho tohle zaujalo. To prostě není možné, ty děti musí být uchopený dřív.